Tak a máme tady čtvrtý den. Proč mě teďka opravilo, protože jsem říkal, že tady máme třetí den, čtvrtý už. A tamhle takhle dozadu se někam pojedeme koupat. Co se týče auta a cesty, tak dneska to je zatím nejlepší cesta. Jelikož všechno je po dálnici a jezdí se úplně bez aut, nebo téměř bez aut, takže je to fakt super. Yeah. Tak my to máme do cíle teďka posledních 10 km a pak už se zase budeme koupat celý den, já už se nemůžu dočkat. Tak jsme to zvládli na další pláž. No. Jenom, že my nemáme rádi ležet na písku, tak si dáváme věci takhle tady na kameny. A budeme tady sami dva. A nikdo nám tady aspoň nebude chodit. Takže takhle. A tady máme takhle přesně. Krásný vstup do vody, všechno modrý, nádhera. Takže další super den. Tohle je sice krásná pláž, všechno, ale voda je taková zakalená, že to není tak hezký jako včera. Nebo tak čistý jako včera. Ale tady takhle pak, tamhle takhle dozadu doprava, tam jsou pak ještě takový zálivy, tak se vám pak půjdeme podívat a třeba to tam bude jiný, no uvidíme. Ale je to tady nádherný, všude, je to tady fakt hezký. Jediný je to, že my vždycky jezdíme tak 2 hodiny každý ráno autem, jelikož tam na té naší straně nejsou takhle hezký pláže a všechny jsou vlastně tady na té východní straně ty Sardinie. Takže jestli někdy pojedete na Sardinii, jak se snažte ubytovat někde u Olbie nebo někde tady na severovýchodě.
Já jsem na internetu našel, že tady má být ještě jedna pláž, která má takový kámen ve tvaru slona a jmenuje se to Sloní pláž, tak se ji snažíme teďka najít. Tak tu pláž jsme bohužel nenašli, ale našli jsme tady ještě jednu. Ale našli jsme tady ještě jednu, takže Verča se šla ještě naposledy vykoupat, no a potom pojedeme zpátky na hotel, že cestu máme zase dlouhou. No a takhle je vlastně výhled. A dámhle takhle Veruna. Dámhle. Tak my se tou nejvíc extrémní cestou se dostali tady na tu pláž, která je nejspíš tady u někoho na pozemku. Okay. Jdem vodou. No jo? Tohle je nejtěžší přístup na pláž, jaký já jsem v životě viděl. Nezažila jsem. Tohle je neuvěřitelný. Ale jsme tady, jo? Úplně sami, jenom s tím pánem. Po celý dnu jsme zpátky. Wow. Tak my jsme konečně dojeli. Zítra máme zase města a další pláže a do týdne zatím čau.